Tak, ahoj. Takže máme za sebou normální class challenge a jdeme na Heroic mod třetího křídla League of Explorers. Runci tady. The Naga have Finley. Hurry, explorer, before he's dinner. Zase nejdřív se asi tam mrknem, jak jsou bůslí nagy teďka, tam zase Rina, takže ten mage ten to nestíhal moc. Tam bych musel pingovat a já myslím, že teď to budou určitě něco jako tři trojky ze začátku nebo nějaká taková šílenost. Navíc to bude mít minimálně 45 HPček. Tak dárobombu bych si určitě nechal. Zbytek nemá cenu. He, Molten Giant, on se může hodit docela. Jasně, 15 armor jako obvykle. A nic ne. Čekat, nemá mít kotlík. Ment. Jedna jednička klasická, ale co je tohle ze dva? Damage to all enemy minions. Minu to dávalo jedna damage jednomu, to je docela dost dobrý boost. To. Ale je to Battle Cry, takže OK, teď Dark Bombu si asi schovám, potřebuji najít nějaký levné karty, abych měl co hrát. Teď by se hodil třeba Imgang Boss. Aha, jo, boostování bude probíhat akorát, nejenom o atak, ale o všechno. Takže Dark Bomba je pravděpodobně na 3. OK, tak ne, tak příští kolo drak. A teďka třeba tohle. Jenom prostě zmenšit damage, co do mě jde. Dobrej. Ty magma rager. Teda magma, ice rager. Ale stejně je to dost drsný, protože já teď můžu dráčka akorát a on má 10 damage do faceu. Když dám healbota, tak to nestačí úplně. Navíc jak já donutím přestat to vyvolávat, když tady není kotlík, tyjo. Bych potřeboval AOEčko, Demon Vred nebo něco na tohle. Siphon Soul na to je trochu špatný čas. Pitman není healbot. Kolik má teď, když mu tradenu jednu, no asi spíš 4 čtyřku možná i, tak má 15. No, tak. 4-4 kolo doufat v AOEčko, no. Jinak příští kolo asi Giant s Argusem. Že on půjde face samozřejmě. Shadow Flame potřebuju. Nebo něco prostě, imploze. To je asi GG. Hellfire. No, Hellfire by byl dobrý, kdyby. Když dám Hellfire, tak co? Tak tohle přežije, takže to můžu takhle tradenout, zahrát Hellfire a zahrát na Skull Giant a mám jeden život, no, mám pocit, že to dá. Zvláště. Ne, pořád bude vyvolávat na G. 6-6, to je Siphon Soul, když tak. Aha, ne, on má Cursed. OK, tak nic. Je zas bot, tak to bude čekat, ne, dobrý. Že buď jak to měli naklikaný předem vždycky, tak to čekalo, než se vzdá člověk. No, ale na to by ten Warlock. Ještě zkusím, než vymyslím nějaký další balíček, tak to zkusím vyhrát s tímhle. Protože tady jediný, co bych potřeboval, jsou nějaký AOEčka na začátku a pak si jenom nějak založit prostě board a ten udržet, no. Pak na ty lepší už stačí BGH a podobně, Rino mě vyhýluje docela dost. Sovičku si asi schovám tady. Sice se bude hodit až na nějaký větší, ale pořád dobrá, Shadow Flame, tak nějaký AOEčko dobrý. Bane of Doom to by taky mohlo být dobrý, no. Na Magma Ragery, Ice Ragery úplně super. Zabije 5-2. Na to jde dát zase tam tu, jasně, ještě žijí, hraje dřív, než tam máme a miniony, no. To budem zase hledat, no, ale Demon Vred, výborně. To asi možná i rovnou napálím. Nebo počkat možná na Ice Ragera, aspoň jednoho.
Ne, s Rager damage tak implozy. Zmenšíme damage do sebe, pořád potřebuji spíš přežít asi proti těmhle bossům. Ze začátku, když má takovýhle boost. Tak, sejme ho imploze. Budu věřit, že jo. Nice. To průměr, no, mělo by to takhle dát, ale stává se s mým RNG, že no. Tak, to bude Bane of Doom a budu doufat v Mel'Ganise. Wow. Dreadsteed, no, ale to by zrovna nemuselo být špatný úplně. Mít tam něco, čím to můžu klírovat trvale. Sice Shadow Flame mě je teď na nic, ale... Wow, Giant, ještě že mám ten Siphon Soul, tyjo. Bych chtěl ten... No, Mind Control tak přijde za chvíli, no. Tady asi nemám nic jiného na výběr pravděpodobně, nebo... Jako mohl bych něco střelit, ale... Ne, potřebuju tohle. A dáme tu Dreadsteed o 4-4 kvotí příští kolo, když tak můžu zabít tímhle. Pokud jí ta neveme MC tech. Jasně, to mělo od začátku, to nic. Face, face, face. Tak schválně, co se bere MC tech. Pak mám co, mám Shadow Flame, no, to je takový. Ještě tak silence, no. Pětka. Shadow Flame, no tak co, tak tady tu musí být jeden život, tady tomu dva, to znamená, že jsem schopný to vyklírovat teď, pokud chci. Chci, nechci. Asi chci. Respektive druhá možnost je co, Dark Bomba, Silence, to dá 600 mička do mě, to asi ne. Dáme tohle. Mě zajímalo fakt, jak dlouho bude vytvářet tyhle potvory, by to chtělo být GH docela už jako urychleně. To prostě musím zahrát, tam jinak budu umírat. A teď je to dobrý, protože za to dostanu Moltona, ale... Akorát to nemůžu asi zahrát všechno pravděpodobně. Tohle určitě. No buď zhebnu na kurzy a dám si tam Belchera. Když dám Dark Bombu, tak můžu zabít tohodle. A nebo ho silence, no spíš. Já dám mu tohle silence. To je základu jedna jednička. A dáme si to takhle, zahrajeme jednu to curse, teď neumírám tak rychle, tohle trade dreadsteed, jdeme do něj. To chce najít toho Rina. Sum, jasný, no. Že tohle je teď zrovna právě trochu jedno, nebo jako svým způsobem. Teď vyložím Belchera s tím. Musím dát pryč to curse, 100%. A musím zahrát Taunt. Tak, a tapovat si myslím, že není úplně dobrý v tuhle chvíli. Že já mu spíš tradenu tohodle, nechám mu tam jednoho, co se rozbije, doufám o Belchera. Kdyby, ne, kdyby měl silence, tak teoreticky nemá lethal, budu doufat. 5-7 s Tauntem, tak je drsný docela. Battle Rage za jednu kartu, dobrý, no. Wow, tohle to bylo docela, docela dost, ten Giant. Tak to je hodně špatný. No. Jaraxus to sejme, ale dostane strašný jářez od zbytku, takže asi nucený tady tapnout. Healbot to jsem na 15. Jsem mrtvej, no. Ale šance docela byla. To bylo fakt drsný za ty dva. No, kdyby mě přišel ten Giant, tak asi ještě žiju. Kdyby přežilo to, co jsem měl na boardu. Nebo ten Rino, kdyby pak přišel. Teď si já asi nesložím na tohle možná něco podobného, jako je tenhle deck, ale ne, nacpu tam prostě místo, ne Rina, radši Healbota druhýho a nacpu si tam dvakrát věci typu BGH, možná i ten Siphon Soul, Shadow Flame klidně asi taky, Mind Control Tech, ano, prostě to, co teď hrálo dobře, no.
Pryč, Molten, ale jo, taky pryč. Farseed asi nechám. Jo, Demon Vred super, Argus taky dobrý. Akorát by to chtělo něco malinko víc do early game teda. Tak jasně, jedna jednička, ta Bane of Doom zase dobrý, no. Za mě stejně teď asi ten démon. Ježiš, možná se healnu a počkám si s lepším boardem. A jestli zahraje Magma Ragera, tak Demon Vrev. A Ice Ragera. Ne, dobrý. Na tohle by byl Demon Vrev docela ztráta. Dráčka, Shredder, Arguse. Trejde to? Ne, má Frostchoke, OK. A to je dobrý, že to zahrál teď relativně ještě. Nevím si těch. Se radši dáčka. No. Ale Twisting Nether ten bude dobrý. Akorát, že já teď musím trochu redukovat tady ten tlak. O, tak to se povedlo, no, tak tady vidíte přehlídku mýho RNG nádhernou. Jedna jednička, tyjo, prostě nejhorší, co tam je. A ještě tohle stuntem, no, tak to je v háji asi. Když dám tohle, tak zabiju tyhle dva, tohle bude mít 5 životů, to znamená, že jsou na tyhle dva, tohle už ani nezabiju. Dark bombou to budu moc dorazit. No, se to ještě můžu zkusit, ne? Tohle je pozdě, já nebudu mít stejně co. Sacrificial pak to je už je taky k ničemu, démoni to nejsou. Tak jo, tak další pokus. Můžu zkusit postavit nějaký způsobený balíček teda. Možná skoro za prísta, jestli to bude nejlepší za prísta. Skoro jsem zase pokušený dát tam Inner Fire prísta možná. Smitey se na začátek budou hodit. Klerika si taky. Divine taky, Pain na začátek taky. Light velkou. Jasně, že Villain Chosen, kultistu asi taky. A dnes nic moc, na to on už pak nic nemá. Má z dispel na ty jeho samonutý by asi taky šlo, ale Light Bomba bude lepší. Kabal nemá moc cenu na tohle. Mergletona určitě nechci, zbraně nehraje. Zombík by asi šel. Ale asi takhle jenom jednoho Doomsayer, ten by se tam mohl dost hodit na začátek. I když nevím, no.
No, nevím, uvidíme. Tím si nejsem úplně jistý. Tak, co z tohohle chceme? BGHčko chceme určitě, aby to tam bylo na klírování, i když jo, počkat, když tam ty Shadow War Dev, tak BGHčko by mohlo stačit snad jedno. Milrogu na tohle nestíhá uhrát ho, Deathlord. Deathlord by asi šel. I když on tam má dost drsný miniony, no, ale... Uvidíme. A main control techa určitě. Možná, že místo jednoho toho Deathlorda tam dám spíš něco jiného s hodně životama. Možná želvu nebo... Vendér, jedna sedmička, no. Aby to tam vydrželo, nemělo to ten taunt, ale to zase možná udělal spíš light velký nějakýho zabijáka. Mám tam něco s defektem Deathlorda, akorát, že ta žloba je lepší, no. Místo toho jednoho Mind Control Techa nebo zombíčou. Jestli tam nedat holinovu, si nejsem jistý. Tam má docela dost těch věcí, jako jsou ty pět dvojky, ale... No to ta zombíčou řeší aspoň částečně taky. Zatím zkusím takhle, uvidíme, jestli bude chybět holinova. Sakra, misklik. Nechci hrát play mode. Jdeme na heroic. Lord Slitherspear. Každopádně tohle bude určitě navíc pokusů, no. A holy smite si asi nechám a želvu asi tím pryč. Ty smity se budou hodit určitě a Lightwalka, když si ji tam nechá bejt, tak taky. Tady to je všechno závislý na tom vždycky, jak je naprogramovaný AIčko. Prostě jestli nechá žít Lightwell nebo ne. Pokud mě ji nenechá žít, tak to je problém. Pokud jo, tak ona mě udrží naživu, navíc si jasný nebo s tím docela dost. Tak jasně, Archer. Oh, Inner Fire, no tak jdeme. Příštíku můžu Power Body Shield a vysmajtovat nějaký miniony. No, teď to nesmí zabít, no. Tak to je blbý, když to mají takhle, no. Tak zrovna na to, aby ta holinova byla super. Aspoň mu jeden umřel, no. Už prostě Inner Fire na pětkovýho minimum nedávat nechci. Ten umře moc rychle. No, on si to dokonce tradenul, tak jdeme. Jdeme asi hledat karty. Divine Spirit, no. Tam hodíme ještě spíš studánku, anebo to tradenu a... Ne, asi to divine tohle. Ať to má víc, ať to nemůže jen tak zabít a můžu s tím tradovat a hledat další karty. Studánka bude spíš jen tak bokem na heal. On to navíc bude zkoušet vytradovat takhle. Tak, tohle chci určitě smitnout. A když tohle healnu, jo, můžu healnout a zahodit tam studánku, anebo si dát ten Inner Fire už, ale spíš studna. Vidí, že to teď může zabít toho klerika, no. Se mi nelíbí, mě to naprogramovali dobře, jo. Ne, už to jde face, dobrý. Nice. Když dám light bombu, tak tohle žije, bohužel. Na tyhle vlastně taky umřou jenom tyhle dva. To znamená, bych potřeboval. Já dám pravděpodobně, anebo ne, já budu spíš hledat ještě, já potřebuji tohle léčit.
Když dám Pain, tak nemám na nic dalšího, když dám Dithlorda, tak zase umře moc rychle, no. Dám asi tohodle a příští kolo bych mohl to light bombování, když 6, no s Painem to se nedá stejně. No, třeba snížit damage do mě, 3-6 pryč. A Inner Fire na 1-9 bych udělal 9-9, zabil, on by mě ji kuchnul jedním. Až takhle může zabít stejně, to nevím. Budu doufat, že bude veselé útočit mě do ksichtu, ale myslím, že ne, no. To je další 5-7 s Tauntem, to je špatný. No, aspoň, že jde face, ale... Nebo být, že teď, no, teď jen ta zastala jít bomba pro změnu, není nic. Ach jo. Když dám light bombu, tak to vypnu všechno. Včetně toho svýho, no. Když se healnu, tak už nemůžu dát nic dalšího, dostanu za 15. To znamená, budu, nebudu mrtvý, můžu dát Lorda, OK, ještě počkám s light bombou. Chosen je dobrý, no. Ale potřebuji toho Deathlorda a Doomsayer nemá cenu, to bych si zabil ten board úplně jak nic. Možná, že by do toho šlo ajíčko akorát. Jasně, dvakrát. Takže light bomba ničí všechno kromě elementálu. To znamená 6, 8. Jak na jednoho elementála mám Pain, na druhého klerika, který by stejně zhebnul. Takže jeden elementál pryč. Teď tu light bombu. Tady toho buď painovat, anebo tohle boostit. Na Doomsayer by byl, když tam by mě zhebila studánka, ne, tohle Pain. A počkáme zase, co bude dělat BGH na další vyvolanou jeho na Gu. Jo, jasně, Cursed, OK. Aspoň vyrovná ten efekt toho Curzu. Ale ještě dovolit výborně. Tak jo, Cursed pryč, ať nedostávám damage. Teď to chce najít druhý Inner Fire a boostnout pořádně tu studánku, aby ho mohla zabít. Myslím, možná mě dá pandu na tohle do balíčku. Co mám teď s tímhle dělat? Ale Inner Fire výborně. Jiný boost než tohle asi nevedu. Tohle pryč, to stejně používá každý kolo. To asi udělám jinak ještě. Když 9-9, to bude strašný damage do mě. Dělám to stejně, ale takhle. Radši takhle a zombíka. A na jeden pár dlabů ještě. Ale tyjo, to je úplně... Úplně mega moc špatný. Ještě na go. Divine, no to pořád nedá, ani když to healnu, ani když to buffnu tímhletím, tak to bude 11 plus 3, 14, 28, no to je málo, a 50. Teď navíc nemám, jak se toho zbavit, takže jsem mrtvej, takže koncí to dal. No, zkusím zase ještě chvilku tenhle balíček hrát a uvidíme, jestli to nějak projde jinak. Jestli prostě, když ty karty přijdou malinko jinak, jestli to nebude vypadat nadějnějíc. Možná, že Freeze Mage. Se bojím, jestli na Freeze Mage, že nebude moc rychle ještě pořád naga.
Divine Spirit zatím pryč, Pain si asi nechám, Dead si asi... A já dám zatím pryč, ten přijde potom. Já, Lightwellka správně, Smite taky dobrý. Blbý, že mě tradenul tu první Lightwellku, no, to se mi moc nelíbilo. Mind Control je určitě super. Teď zase on tam hodí tohle, kojne se do tý. No, já tam hodím Lightwell, jestli bude mít ještě jednu zase tuhle, tak to nebude příjemný úplně. Můžu dát Pain a Smite a zbyde mu tam jedna jednička. Nebo můžu zahrát tohle a nechat to osudu asi nejlepší. Prostě menu na tohle schovám na lepší. Mind Control, tak by si mohl něco sebrat aspoň. Face obouma. Jo, oh, nice. Face, face, face. To jsem potřeboval. Teď potřebuji, aby Mind Control tak sebral něco. Něco. Ty trojku. No, a tak pořád taky dobrý. Takže tadyhle Smite, tadyhle. Trade a trošku kontrolovat ten board, akorát teď mám dva painy, on bude vyplavit 4-4 a vejš, no. Že to není optimální. No, klerik dobrý, ale... No, tak ho jdeme. Jdeme léčit, aby jsme našli nějaký karty, no, třeba druhýho klerika. No, budu dělat, že mě nevadí, jdu ho mlátit do ksichtu, no. Zatím, no ta light bomba to když tak řeší. No do tohle přesně teď můžu poslat Mind Control Techa a poslat tam light bombu. Lepší play tam asi zatím není. Nebo si ji schovat. Můžu zahrát Deathlorda a healnout si to. Dvě karty navíc, on bude muset zničit. Když to zničit, ne, stejně takhle jdu na to. Aspoň trochu ho musím začít mlátit, ale nevím, z čeho si tady mám udělat jako Inner Fire bombu, když nemám vůbec karty k tomu. Mám dvakrát Pain, no, on to má znova, no. Aspoň, že to healnulo miniona. Hele, Inner Fire je tady. Druhá Lightwellka je taky tady, to je hezký, a Divine Spirit, tak můžu začít boostit něco, ale zatím asi zatím takhle, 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 a ještě si dělnem třeba tohodle. Víc karet. Další Inner Fire, a zatím to nechám takhle bejt. Uvidíme, co na to AIčko, kromě toho, že zabije Deathlorda. Ty painy jsou úplně k ničemu, možná zahodit painy z balíčku. Ultra Elemental, no to je přesně kvůli čemu tam jsou, ale jinak to je tak všechno. Tak pojď hledej karty, jdu se jednit, hlavně doufám, že nespálím něco důležitýho. 4, 5, 6, 7, 8. A tady healni, dobrý, 9. Tak. Co chceme? Chceme Shadow War Death na... Asi spíš na 7-7 tohle zabít nějak normálně. Ne, light bomba, počkat. Light bomba zabije všechno kromě toho. To by šlo. Light bombu. Pain. Face, face, face. Doufám, že nemá další taunt. A doufám, že si líznu druhý divine plus nějaký buff ještě. Kvaldur je super, to je za 5 many úplně neškodný zatím. Giant je horší, no. 6, 7, 0, teď budu pálit karty, jestli to healne špatně, ale Velen je super a Divine je super, tak to by mohl být finish docela. Nejvíc HP tady má tenhle, ten má 5, tenhle je buffley od plus Shadow War Death mě netrápí, Power War Shield taky ne. Tak mana, tohle postojí 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže mám o jednu víc, takže když udělám tohle, jestli jsem to špatně spočítal, tak to bude smrťák. 2.11, 5 many, to by mohlo být. Jeden Divine Spirit, druhý Divine Spirit,
Jeden Inner Fire a 44 Fake. Dobrý. Tak, tenhle heroik by byl. Takže stačí chvilku kontrolovat lightbombama, čistit na těch malých minionech a pak dát na jednou kombo, no. Což to na podruhý. Tak jo, takže mám osobnýho Sira Finnyho Mrgletona a půjdeme na dalšího bossa, ale to až v dalším videu. Takže zatím díky za sledování, snad to někomu pomohlo. Poznámky zase tak do komentářů a mějte se.